Ahoj, já jsem Martin Ogo ze Skučilob.cz a vítám vás u dalšího How to videa. Dneska se koukneme, jak správně vybrat objímku. Prvně teda zjistěte, jaký vnější průměr řídítek máte a podle toho vybírejte objímku. Na Skučilob.cz máte tam filtry, které vy si můžete vyfiltrovat přímo objímky určené jakoby pro ten váš typ těch řídítek. Jinak objímky dělíme podle velikosti, to znamená podle počtu šroubů, což máme třeba tady, když se koukneme, vlastně objímky s dvouma šroubama, s třema šroubama, se čtyřma šroubama. Objímky dále dělíme taky podle vnitřního průměru. Buď máme objímky s vnitřním průměrem 35 mm, na tyhle objímky nasadíte hýcové řídítka nebo hliníkové řídítka, anebo s průměrem 32 mm, jo, myslíme ten vnitřní průměr. Některé objímky mají u sebe šim podložku, což je tady tahle šikovná věcička, ta udělá to, že buď můžete použít řídítka s vnějším průměrem 35 mm a když nasadíte ten šim, tak můžete použít řídítka s 32 mm průměrem vnějším, jo, pozor, vnějším. Jinak taky vždycky ta objímka by měla zakrýt zářez těch řídítek, protože když ten zářez budete mít nad to objímkou, tak může dojít vlastně k prasknutí řídítek. Já doporučuji vlastně vždycky větší objímku, protože vám zakryje daleko víc toho zářezu. Jo, takže pro mě třeba ta čtyřta objímka nebo se čtyřma šroubama je úplný ideál. Jo, tak to máme asi takové základní dělení jako objímek, samozřejmě toho daleko víc, co si o ní můžeme říct, ale tady tohle si myslím, že vám bude stačit. Já bych byl moc rád, kdybyste dole pod tohleto video napsali, jakou objímku vy právě používáte a jaká si myslíte, že je nejlepší. Budu taky určitě rád, když pozdílíte tohleto video, dáte lajčisko a budu určitě rád, když se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, čus bus a mějte se krásně.